Chváli sa. Chceli by sme poďakovať Pražskému golfovému klubu za sponzorovanie tohto videa. Pražský golfový klub je najlepší virtuálny golfový klub. Prečo? Pretože nemá limitovaný počet miest, kedykoľvek si môžeš čokoľvek zahrať s kámošmi, má skvelé dokupové ceny. Ještě co se týče rezervačního systému, je strašně jednoduchý. Vyberete si vlastně hřiště, který chcete hrát, zaškrtnete svůj čas, zaškrtnete bookinku, odečte se vám to buď z vlastních her, který máte zaplacený, anebo máte takzvaný kredit, ze kterého si můžete potom dokupovat další hřiště podle potřeby. Takže doporučujeme všetkým to vyskúšať. Pražský golfový klub, ďakujeme. Máme pred sebou posledných 6 jamiek. Zahrajeme si o prachy, jamkovku. David mi dá na každú jamku jeden úder dobrú. To znamená 6 ran celkem. Dáme to za 500 na jamku. Takže každá jamka má hodnotu 500. A keď dáme remízu, to znamená on dá pár, ja dám bugy, tak sa tá 500 prenáša na ďalšiu jamku. Může pro někoho dopadnout hodně špatně. Bude a nebo hodně dobře. Bude to malý meč. Alebo si to podelíme po 6 jamkách proste a nikto nikomu nič nedlúži. Keď to bude 3-3 na jamky. Ale dobře, souhlasím. Tak 5 kg na jamku. Pojď. Takže prvýkrát hráme o peníze. Ešte sme nikdy nehrali o peníze. Jsem na to strašně zvědavý. A narazili sme to hodne vysoko. 5 kg za jamku je dosť. Ale to je první pořádná motivace. Ale mám ránu na každej jamke, čo je dosť pozitívne pre mňa. To verím si. S ránou na jamke by som ťa mohol poraziť. Tak ideme na to. Dobrý shot. Sadaj. Tohle bude těžký překonat. Jako když seš první na greenu, 5 metrů od tyče na tříparu, tak... Peniaze sú motivácia. Samozrejme hneď po láske. Najprv je láska, potom sú peniaze. David, ako... Davide, ty sa predveď. Teraz sa predveď. Třípady jsou tvoje. Áno, tá rána... To musím dát birdie, jinak nemám šanci. No. To je super shot. To je rovno u mňa. To bol taký sweet spot. Počkej, vraciaš sa späť. Roluje do greenu. Tyjo, dik to dopadlo u tebe na konci. Ale rolovala. David mal smůlu. David sa skotúral dole. A skotúral sa hodne dole. Ale stále nemám vyhratú jamku. Ešte stále môžem dať trojpad. Tyjo, to je pin tohlensto. 1,5 metra za David, tou hranou. Ale dopadol si skvele. Dopadol si hore na tú rovinku. Jo, jako... Tady to prostě jezdí dolů, no. Wow. Takže já musím dovnitř, anebo ty trojpad. Wow. Já jsem spokojený, jako... Jak mám odhadnout 2metrový převýšení? Ja teraz... Tak pojď, dej to dovnitř. To mě nebude mrzet ani. OK. Ja idem na pohodový dvojpad. OK, to je dobrý. Wow. To si vem. Já si to jenom zkusím zapatovat, ale je to tvoje jamka. Ja mám pár. Nebo bych ti to neměl dávat. Vicky mi to nedala, ale ja si to dopatujem, pretože je to pár a ide o peniaze. A o peniaze nie sú žiadne gimy. Dobře. Ale už je to stejně tvoje. No počkaj, ešte môžem dať trojpad. No tak já už jsem na bogy. Ja pár. Môj prvý pár dňa, akorát keď sme začali hrať o peniaze. Ja idem konzervatívny play. Ale seš smířený s tím, že teďka už začínají moje jamky? Áno, ale ja som zmierený s tým, že keď budem hrať po fairwayi, tak v podstate boogie golf to uhrajem. To je pravda.
To je odporný gameplay. To je výborný gameplay. Dopadneš za tím pískem, co je uprostřed fairwaye a skotulá se ti ke greenu. To nepreletělo stromy. Abych řekl, že přeletělo. David, Abych řekl, že přeletělo. To byl odporný hit. Já vím, že to byl odporný hit, ale splnil účel. To je fade? To je fail. To je na stred fairwaye. Ne, to je u toho bunkru. Jak to, že si zahral fade? Protože jsem nedotočil tělo. 79, wow. Takže Pčko od zadní nohy. David v písku. Ja nechápem, jak tak zle trafený driver a skončila presne tam, kde som chcel. Šel ti rovne. Šel ti rovne. No to šel, ale bol strašne krátky. David, som zvedavý, máš tam ešte jeden bunker pred greenom. Neviem, jak... Jako, máš ho tam, iba ťa informujem. Veľmi zlý shot, to je takých... Špatná délka. Ježiš, tá je dobrá. Ježiš, David, ty si to trafil. Sit. Wow. Podojamky. Co? Jak si zahral 80 metrov z bunkru? Profesionální úder. Říkám, Pčko od zadní nohy, spin, splní svůj účel. To bol najlepší shot, jaký si kedy zahral. Pekne. Kamo, mal si carry presne tam, kde si chcel, malo to spin a zastavilo to u tyče. Ty hajz. No, tak teraz si prekvapil. Teraz si aplikoval tlak na mňa. Ja potrebujem carry až na green, ale ja zase stojím nejak divne do kopca. A leď! Choď ešte! Metr chyběl k dobrý ráně. Se ti to zakouslo v tom žlabu. Ale nevadí, nevzdávame sa. Zahrajem teraz luxusný lag rovno k jamke. Vylezie to sotva na green a zaroluje to dolu k jamke. Jo, to je ona. Choď. To je krátké ještě. Je v pohodě. Ale je to pár. Já musím dovnitř. To teda musíš. Já musím dovnitř, jinak prohraju za M-ku zase, když to dáš. Áno. Ach jo. Ja nemám úplne gimme pad, takže si v pohode, v klidu. Wow. Ty máš birdie? Jo. Tak môj pad sa predĺžil. Môj pad do páru sa predĺžil. Keď to dám, delíme jamku. Keď to nedám, tak je to 1-1 na jamky. Automatik. Nenechal ví. Nenechám ti ju. Tak ľahké to nebude so mnou, neboj sa. Tak vyhrávam o 1 stále. A pozor, na ďalšej jamke už hráme o liter. Budem to čipovať, pretože trafujem to čím ďalej, tým horšie. Skúsim to začipovať. To je dobrý shot. To je úžasný shot, ale budeš mít strašně blbou druhou ránu. Tam odsaď. Ja som trafil sweet spot. Krásná rána. Jako David, dobrá. ja som trafil sweet spot na stred faceu. Gratulujem. To je víc doprava. No, tam je to ale dobrý. To je To budu odpališť. hrát spod bunkru přímo rovně na green. Ako si asi pin high, ne? Něco tak, no. Někde u těch odpališť. No. Nebo ne ani u odpališť, někde mezi těma stromkama. Downhill lie. Po mojom najlepšom, nikdy v živote som nezahral tak dobrý drive na tejto jamke. Obvykle končím tam v tých stromoch, dneska som to dotiahol až sem. Neidem po tyči. Idem na green 40 metrov. To je málo. A odskoč hodne. Ještě. Choď a stůj. Stůj. To bol zlý shot, ale dobrý výsledok. Ale jako, co si z toho mohl udělat lepšího? Já jsem hrál záměrně doprava, abych měl výhled na jamku a skončím před tou největší břízou. A výhled tu je... Výhled není. A ja som druhou na greenu. David, nevyzerá to s tebou Já dobre. vůbec nevím, co mám dělat, jako. To je úplně... To je takto zahrát někam tamhle doprava a skončit pod greenem v té vysoké trávě. Protože nemůžu pod tím, nemůžu doleva, protože tam nebude zase příhra. Já fakt musím tady, no. Oh. David, Jo, ty tak si ta byla trafil luxusní. green.
Nic lepšího z tohohle nešlo. OK, není to ľahký pad, neviem, čo to robí. Choď. Dobře, tak já dovnitř a ty dvojpat ještě. To som si úplne ako nepomohol. Agresivní. Ešte patujeme. Ja vôbec neviem, kam to točí. Keď dám do jamky, tak som vyhral jamku. Aha. Aspoň to je zaujímavé. Ten metrák se prodloužil. Sa mu predĺžil ten metr, ale keď to dáš, tak púlime. A toto je pad o 1000 korún mojich. Nedal mi ho, tak ďalšia jamka za 1500. Štyrka železo 185. Kdekoľvek vpravo tomu nič není, bojím sa masívneho huku. Nebudeme si klamať, bojím sa masívneho huku. Ja som ju topol, ale dročko má. Dobrá. Som vpravo, trošku kratší, ale vpravo. Toto je jamka za 1500. Trojpár. Netrafil som green, má šancu. To je za mnou. Ten pin není úplne dobrý. Potreboval by si zahrať taký cut a dopad na green. Není to ľahký shot. To je úplne málo. Tak si zahrajeme spolu. Ešte mi ukážeš, jak sa to hraje. Jo, to je dokonalosť. O môj Bože. Ja to zopakujem to isté, čo ty, jo? Sadaj. Oj, tak tá bola topinka. Ešte to není furt tak špatný, ako som potřeboval. Ešte hodne golfu mám pred sebou tam. Potrebujem zahrať pohodové bogy. Toto je pad za 1500. Sadaj. Sadaj. Dobře, tak to si zapatuj ešte. Ježiši Kriste, to je ešte hodne golfu. Nevidím nič. Doprava na green 11. To je za mnou, vpravo, fairway 12. 12? Jo, neviem, čo to je, 11? 11. Ahoj. Zase stojím debilne, skúsim si to skrátiť a skúsim proste akýkoľvek kontakt s míčem bude vítaný. Aj topinka, čokoľvek, je vítaný kontakt s míčem. Topinka bola vítaná, ale nie až taká topinka. To je super shot. Odporne zavretý face. A to je první jamka, kde jsi mi dal šanci. Fuj, tá odskakala doľava. Teraz to chce nejaký zázrak. Teraz ukážem všetok tréning, čo som urobil s večkami za posledný pol rok, sa teraz ukáže. To je drbka. Leď! No. Wow! Ty si neskutočný. Tie večky ti lietajú brutálne nízko. Ja som ťa v živote nevidel takto hrať večky. Ja idem do paru a ty? Birdie? Ja idem do birdie. Dobre. Nie. Tak jo. Dokonalosť. Ako líp to nejde zahrať. Tady někdo jde na green.
Pojď ještě. Chybělo 120 metrů. Ale to je hrateľné. To je do kopca. Ježiši Kriste. No, tak toto je hodne do kopca. Počkaj. To je hodne do kopca. Možno aj spadnem. No tak tam může být úplně luxusní. Green. To byl dopad jako green. 95 ještě. To je ona. To je luxusný shot. Nebude na tom spodním platu? Ja som rovno u tyče. To je neskutečný. Čo som vravel, že budem u tyče a dopad rovno u tyče. Jo, to budeš si. Srixon. Seš to ty. Jdi do prdele. Ale pozri, kde som, tam z dola som hral. On. Prevýšenie 40 metrov. Dej pes. Dám birdie. Ty nedáš birdie, tak nespoplácaj. Takže pro... Ste pripravení na to? Každý je pripravený? Mám ho chytat dole? Tady? Ne. Môžeš ho pre mňa vytiahnuť z jamky. Ach jo. David, Díky za hru. to hrá. Hlavne proti takej forme. Ale proti téhle formě z Berdy na 18. Počkej. Hele, abych vyhrál tuhle jamku, tak bych musel zahrát Houlina. Musel by zahrať Eagle proste. Eagle by byl na půlení. Ježiši Kriste. Takhle jsem to měl. Musel by si mať Musím prvú. hrát Houlina na 4 abych vyhrál jamku. Tak poď. Jo. Že by se mi teda chtělo. Takže ja 2,5 a ty máš 500. Tak dík. 2,5 je dobrý. Tu máš. No dej. Bolo mi potešením. Dám ti šancu to vyhrať späť ešte. Dobře, tak jo. Tak jo, Někdy díky. Někdy to zopakujem.